Čus lidi, já vás vítám u nového Let's Play z hry Shakes and Fidget. A jsme na německém serveru. A nějaké novinky teda povím, takže máme tady nový ten, nový štít, teda nový brnění, že jsme dali podzemí před chvilkou. Takže tady expíme a takové chujoviny. A teď mám novou postavu od kámoše půjčenou. Gangrena. A takže tady z ní teďka budu točit, mám jí pár hodin. A okouko se mi teda je celkem dobrá i jenom něco prostě musím ještě doladit, co prvé koupit toho tygra a takový ty věci. Jinak tady máme 122 podzemí, stejně jako máme na S11 a 51 věže. Takže tak, je to na S4. A já mám pozdravit nějaký lidi, ale pozdravím jenom lidi, na kterých jsem teďka serverech, jo? Takže sorry. Ostatní možná příště, takže jediný tady je Venca. Tak se podívám na Venca, uživatel. Jinak tady jsme teda na S11. To jsem, doufám, skopíroval blbě. Venca. Tady to je Venca. No tak jako tady to je S11, píš tam S11. Jako 4 level jsem fakt nečekal. Tak ty, co ti mám hodnotit? Všechno máš špatné. No prostě tady to hodnotit jako nebudu. Prostě až budeš lepší, tak tě hodnotím. Tady teďka máš úplně. To nemá smysl. Ale tady na S11 jsem dal 2 věže za tu dobu, co jsme se neviděli, což jsou 2 dny, jsem dal 2 věže. Dostal jsem epic naštěstí a teď čumíte na to, co jsem dostal. Taky jsem dostal na tady tu úplně epickou zbraň, demonický meč prostě jsem dostal. Takže já vám ukážu, jak teďka nedávám věž. Protože ji teďka můžu. A mám tady nějaké goldy. Takže něco málo si vylepším. A toaleťák naštěstí nevím, co s ním urobím ještě. Takže já tady zkusím prostě věž. Tak první, který mu dal celkem za dost. Další, 7 milionů. No jo, víte co, oni musí kritikovat, super. Teď si tady, vole, křiče do mikrofonu, vole. Ale tady to docela, jako málo je. Takže jsem to skoro dal. A jinak je, dneska je pátek. A je teďka 9:30, no něco málo. OK. A jsme je tady 265 level. A zítra je hubový víkend. Myslím, psal mi to, myslím Tomáš 271. Prostě, že bude ten, jak se to jmenuje, prostě hubovej. A tady teda si takhle expíme. Mám, teďka tady asi našetřím nějaký goldy pravděpodobně. Tady nějaký chleba. 17 intelligence, 15 výdrže. To je nic moc. Takže jo, jinak já děkuju prostě za odběratele. Podívám se, kolik mám odběratelů. 246, takže vám děkuji. Prostě to, tyjo, ani si tady to nezasloužím. Jinak možná, že kámoš začne točit. Prostě. Jinak ty ostatní lidi pozdravím v dalším videu. Jo, jinak tady máme epic, ale úplně na hovno. Další lidi pozdravím třeba příště, jak jste mi tam teda napsali, tak příště třeba pozdravím, ale docela dost lidí napsalo. Navíc napsali jste na světy, které vůbec nehrajou a tak, takže si tam musím založit nějaký účet zase. No, OK.
Jinak tady mám ještě, ne tady ne, tady mám ještě furt okřídlený a takový. A já dám tady útok třeba na... Bára je známa. Tak dám útok na kanva i... Já nevím, jak se to čte, a prostě mě tady to nezajímá vůbec. A nevím, jestli bych ji dal, ale... Zkusím to prostě zatočit, jo. Má hodně štěstí. Ale my to dáme prostě. Jak Mystic. Ten nick tady je, to už vůbec nepoužívám prostě. Jo. To prostě je předívka rok a přes rok stará, rok a půl už to bude skoro. Protože tenhle server začal před rokem a 5 měsíci, takže za měsíc už to bude rok a půl. Že tady ten nick už nepoužívám, když tak. To také je zajímavé. Nicméně jsem teď řekl nicméně. A už natáčím 6 minut. Já se těším na houbový víkend. Z toho důvodu, že si tady koupím Griffina a budu dávat, to jsem slyšel takovou taktiku, že na tenhle víkend prostě je nejlepší si koupit Griffina a prostě jet si pivka furt. A oni ti ty houby budou padat a musíš si dávat co nejkratší questy. Takže když tady taková rada, jinak tady skoukám na prci one, American Pie one. Arena. Nemůžu vlastně, tady nemám zrcadlo, to je až od 50. levelu. Takže tak. A já nevím, jinak jsem říkal, že až bude 300 odběratelů, bude další soutěž, ale já zase jako jestli těch 300 odběratelů bude hodně rychle, tak jako nevím. Možná jako až bude, tak možná bude, ale prostě třeba až díl. Protože tyjo, zase nechci až tak jako... Prostě tak, no jinak říkal jsem, že kámoš bude natáčet možná. On má na S4 takový dobrý postavy. Jestli jste viděli s Fgem s kámošem video, úplně postižený video, ježiš. Je to trapné video hrozně, ale jsou tam ty postavy. A on by z nich možná točil let's play, ale on by to měl hodně kvalitní, jelikož on nemá jak, on má jako dobrýho kompa, ne jako já tady tu šitku. Takže by to měl prostě luxusní, jako to má Nitus, jako neříkám. Teďka přemýšlím, co on vlastně má za mikrofon, nebo... No neřešte. No snad bude točit, když tak bych vám dal jeho channel. Já bych mu to tam všechno udělal, stal bych mu Camtasia a já nevím, jaký on má mikrofon, ale má, myslím, že dobrý. Asi jo, to jo. Takže tak. Takže bych vám určitě dal a dali byste mu určitě odběr. Teďka koukám, co tu mám za cech. Super Lapen. Já to moc neřeším, tady ten svět. Tak tady pošta, je tady něco v poště? Ne, máme čisto. Čisto na záchodech máme. Jinak tady už mám teda tom. Prostě hlídku a... Tady můžu za 3 minuty pod zemí. Já jsem zatím zkoušel jen věž teda. Myslím, že s tady tou postavou opravdu nedám to pod zemí, jako tam teď mám. Ještě jsem to zkoušel, tu postavu mám teprve pár hodin. Ani není jakože moje prostě. No, doufám, že bude, ale ještě to nějak snad domluvím zítra. Takže tak prostě. Takže já už pomalu budu končit. Nic dalšího jsem asi říct nechtěl. Tady to si přečtu potom, protože to je dost dlouhé. Takže... nevím, jestli jsem něco nechtěl říct. Pozdravil se... Teda hovno. No, to bude pro dnešek všechno. Myslím, že se uvidíme zítra u dalšího let's play, když budeme mít Griffíka, budeme pít. Opijem se, opijem se, opijem se. Čus.